Čauky mňouky nazar lidi, vítám vás opět u Days Gone a jmenuje jsme s Deaconem a s Bowserem dorazil k šilinému Willimu a vzhledem tomu, že jsme Bowsera poslali napřed, aby nějak bodlákal ty Ripery nebo jak, že se to tady vlastně celý jmenuje ty zombíky a Deacon a my jsme se vydali pro to palivový čepadlo. Proto jsme zase opět tady jaksi v garáži, protože jsem celý to prohledal, vzal jsem všude možné a pak mi došlo, že to palivový čerpadlo bylo zkrátka někde úplně jinde. A už je podle toho, že těch videí nebude tolik, se to vrací k normálu. V soutu a neděli jsem se chtěla dát před tou prací, v pondělí a v úterý jsem byla totálně hotová a ještě to vypadá, že Justin se váhají, protože 29. duben je za dveřma, ježišmarja. A ještě nějaká blbá rufina, že prostě na mobilu nefunguje, na televizi funguje to jenom na tom starém počítači, což je teda plně na prd. Já říkám, doufám, že mám snad už dobře vyštelované titulky, což teda zatím nemůžu pořádně zjistit, jestli jo nebo ne, protože zatím tady není nějak něco, že by se něco říkalo. Já jsem koukla, že to je, jinak jsem zase opět nikam dál nešla. Ježiš. Hraj, přijdou po něm. Ještě počkat drobný. A jej, aby nám Boozera nezabili. Jdou po něm, jak si hraj přijele, já zase v klídku, v klídečku. Je to hra, takže to na nás počká, není to realita, že bychom fakt museli honem běžet, aby nakonec nebylo po něm. A já říkám, možná můžeme počítat s možností, že je dost možný, že se s Bowserem neuvidíme, a že to bude na nás, že to bude muset celý projít na vlastní pěst. Sice jsem si říkala, že se ani nepodívám, jak je ta hra vlastně dlouhá, že si to prostě bude tak klídečku hrát, ale prostě mi to nedalo a zase jsem se opět musela kouknout. Jakže je to vlastně dlouhý. A já říkám, to se zblázníte. Mě to taky kleplo. 34 hodin, 10 minut a 3 sekundy. To se sakra nedá normálně, jak to sakra mám dohrát. Ty, co je to za šílence, to jen to. To nejsou zombáci, to jsou lidi. A nějaký Gale Weedley. Co to tady mě spalujete nějakou pájkou nebo co? Ne, to je autogen, jo, autogen. Ne, vy se ztracím, že máte ztracený mozek spíš. Ty to blázinec. Jo, puste mě k tomu, ať ti můžu ty hlavy provrtat. Co v nich máte, kurový? Já nevím, to je nějaký fanatizovaný klan, nebo jak to mám nazvat, ale letím. Já ti dám krytí, já to do nich naperu. Ježišmarja. Já si nebudu měnit ramena, mě to přijde teďko pohodlně až tak. Tak a je to. No tak. A teď pod ženská, pod kudlu. Máš smůlu. Teď mě podpidnout jako králíka. Tak žiješ? Můj bože, ale proč tam ty roky nejsou? To je nevidíte jenom vy, to je nevidíme já, protože je to nějak blbě vygenerované, že v nějaký moment tam nejsou a prostě to nechápu. No tak to určitě nebude snáno moc Boozer něco podnikat, když je totálně to. Říkám, to je stokrát asi horší, než když tetování. Ježiš, už se za náma ženou, už je to zase tady ta apokalypsa, jak se tady prostě za náma žené horda zombíků. Nebo to, že to má být všechno, je to bez tak najednou kopyto. Halo, pokouším se skrýt, ale slunce mi k tomu nedává možnost pořád sem tam vidět. Jo, proč já černý přechodový v obrazovky? Zkuste nad tím přemýšlet. Dobře, bílá prostě nepasuje do té hry vůbec. Prostě vůbec. Ale zase na druhou stranu, kdyby to bylo bílý, tak by
Že bych prostě nebyla vidět v tom odrazu, to by se právě nestalo. Tyjo, říkám, já byla dneska poránila babka prostě. Tyjo, ten je fakt jak zombie prostě úplně. Já nechci nic říkat, ale Bůh ví, co se stane, říkám, možná se z něj stane zombie, jako, říkám, to se tak těžko soudí dopředu, že jsme teprve možná ani ne v jedné hodině. Přitom, jak jsem minule dělala nějaký věci, co jsem ani nemusela, mohla jsem být dávno někde jinde. No, u šíleního bylo, to teda bylo dost šílený zase. Boj o přežití, vždycky. Apokalypsa, boj o přežití, zombící klasika. Tři hlavní rysy. To se trvá 34 hodin. To mi hlava nebere. To asi musí být vymakaný. Ať to říkám, kouká se za to, jestli to má trvat 34 hodin a to není, že je dobré 20, tak těch 14 bude. Zívačka. To je, že jako to žiješ dost, když má být 14 hodin zívačka, 14 hodin je jako moc. No bezva, teď nech se nám ani půjčit brokovnici. Jo, abychom ti zase nebo nezničili. Ale my ji potřebujeme. Tak počkat, já vím, že ty stojíš u dveří, ale my to tady ještě prozkoumáme. Jo. Počkej. Otevřít a teďko, aby se jenom klikla. Kuši tu právě budeme potřebovat a ještě to tady proskoumuj krapítek. Říkám, hraju tu poprvé, takže mě to místo nemůže nudit a tím pádem je to vlastně taková dobrá výhoda, že to můžu proskoumat a sebrat fakticky všechno potřebné, aby nic neuniklo. A zdá se, že je to evidentně všechno. Tak jdeme za naším bodem. Kam nás směřuje stříc dalšímu dobrodružství a vůbec s žádným tušením, co by se mohlo dít dál. Počkat. Ven z ohrady to bude chtít. Hezký, teď tady běhám dokola, vůbec nevím kudy ven. Jo, tady já! No, to nemůžeme, nemáme povolení. Co je? To najednou to bylo 500 metrů a teď se nám to úplně změnilo, během chvilky. Ne, doleva. Ježiš, já nevím kudy. To jdu asi blbě, protože já mám to číslo neskakovat, já bych nejspíš ubejvat. 100 metrů? Já jsem šel někam úplně... Ne, nešel jsem mimo, dobrý, už to klesá. No, tak tady bude ta cesta. Mám ráda cestu, jasně. Dobrý. Jsi se to koupuje mimo a vy nejspíš budete ještě víc mimo než já, protože sakra, kdo to sakra zná. Teď je to z nějakých 60, tak ne od Vondráčku ze začátku. No teď jo, ne? To je kdo dopadá tady nějaký srčelej. A táborná jezdní. Tak budeme střílet kušnu. Ježišmarja. Jak pa asi, já si nevím, jak se míří. Vždyť je to pak každý hře stejný, tak... Ježišmarja, tak je to půl. No, to je hrozně těžké. Jeeeee! Puťa. Ajejej! Co to bylo to puťa? Klasika. Vohledává vrtuly, jak v Tomb Raideru, známe ze vse. Všude je to stejný.
Koukám, dávám bacha hlavně. No, co se tu stalo? Jsem nějak prolázal skrz textury. Já ho nezabila, já ho jen postřelila. Je to ze zádu, ty chytráku. Hej, ty zmet! Já ti dám léčení, na to tyko není čas, ty léčení. Mačetá, mačetá! Hej, stůj ty mačeto! Sakra. Mám odlítla nebo co? Teď ještě tyhle si blbcí do toho. Tím se nám komplikuje situace celkem. Opál! Dokr! Celkem je tady jednoduchý chcípnout, jak se ukazuje. No, dobrý fakt. Já začínám chcípat už teďko a toto má trvat 34 hodin, no tak to konec, nebude u mě trvat 34 hodin, u mě to bude trvat tak 50 a ještě při dobrém... ...dobré situaci. To mi to zase prlo sen. Nezbývá moc munice, teď já vím. Bacha, sekirnk, teda krumpáčnk. Jo, to byla jako Václav Spartný, prej krumpáčem do akce, krumpáčkem do akce. Teď se historie opakuje. Jo, mám krumpáč, dobrý, dobrý. Tady kecá nějaká ženská Ježiši, že potřebuje nějakých těch váš pár chůl. Ženská chlapek, kde jste kdo? Pojďte hezky pod kudlu. Co to? Spíš pod krumpáč. Pojď, autíčko, pojď, pojď. Zase takový kindrovice s překvapením. Dělej, dělej, já tady potřebuji najít ty blby. No, tady to nebude, protože tady už půjdu mimo misi za chvíli. A tady jsou, tady jsou. Dobrý, dobrý. Tady pojď. Aha. Maria, proč mi sem pořád musíte něco psát prostě? Tak bych to nevěděl. Dobrý. Ne, to není dobrý. Jo, vrátit se k motorce. Ten teď teda... A ke svoji. No. Říkám, budeme se prostě muset snažit nějak splnit ty misi a nedělat zase nějaký bacon, aby jsme byli prostě lozili někde mimo a přitom misi se nám takhle vzdalovala její splnění. No, nějak takhle.
Tady to hrá jak pes pomalu. Mám krumpáč a nebudem se ho použít. Máme tu nabitýho draka a nezdráháme se ho použít. No freakši, a reči, to jsou ty divný lidi. Jsou tam na začátku propalovali. To je draku tam. No blížem se to jen taky. Tak jo, lezu na kopec. A to je zase nějaká zrada, že tam nebude nebo něco. Hoho, motorka nikde. Vždyť jsem to říkala. A ne, že bych to věděla prostě. A tak s takový intuice, že se takové věci dějou, že něco hledáte, ono to tam není a prostě takhle. No, to budeme honit u toho blba. Kriste, Ježíši. Ježíš Kristus má zastavit, ha? Tak ho zavíju tě. Jak by tam hodila. Já nemůžu běžet furt, protože... No, teď to ještě utíkám a zároveň honím. Chvátám, nemám chvíli klid. Zombící po mě jdou ještě ke všem. A já tady honím nějakého blba, co mi vzal motorku. Z kopečka to snad bude líp. Ohýnek se blíží, znamená to, že jsem právě došla do nějakého kempu, teda do tábora. Otevřete. Já jsem taky přeživší, halo, teď mě znáte, ne? Hej! Otevři si dveře. Dvaže. Takže pustíte do mě. Many. Nebyl někdy nějaký many někde v nějaké jiné hře? Když jsme tam ani nedošli a už tohle zase. Jo, došli nějaký. Jak si šli? Kápo. Dobrý, spál jsem nevím kolik hodin. A stejně jsem bez toho nějaká unavená, hrozně rozlámaná, šílenost. Takže pomalu bych natáčela z postele, kdyby to šlo. Prej, kdo si dal sušenky? Prej, já. A pak taky bych zvedl ruku, kdyby to šlo. Já už jako nějak tu čtvrtou část nebo koliká, takže to vlastně je třetí nebo čtvrtá, jako pořádně nevím. No, to je jedno, prostě jsem tu další část chtěla natáčet už čará, ale jak si to vystačilo jenom na 6 minut, takže to bylo vlastně napité. No, prostě takhle. Ale hezky. Teď se tady právě dozvídáme, že tu motor potáhli, jako jenom šrol, no tak to rozebrali a hezky, no. Takže teď jako budeme jezdit. Vouzlou motorku si počít nemůžeme, svoji máme nějak tak to. Já bych si to počít řekla, ale jen počít. Co pak se motorka rodí? Pokud se pána motorka není živá věc, tak se dala porodit. Pch, budu se pána. Budu mluvit. Já tady nechci jenom kesat a tlachat. Prvě konec tlachání. A pak tak moc jsme zase netlachali. Obchod. Aha, obchodní. Kuchyně. Hustý, že to tam nechcem česný. No a to bude tak, zase takový žal přejdu. Já bych radši si spíš dala lososa.
Lososa nebo lososa. Ježišmarja, taková rybina. Je. Cituju někoho nejmenovaný. Protože já ryby jem, ale ne. Ale jenom doma. A pak no, to by mohl říct každý. Kde je důkaz? To máš jako v baráku kamery, jako že tady máš záběr, jak jíš rybu a nejde to zase nějaká fotomontáž. Ale chápete, ne? Tak to se dá říct jako lecos. To jako doktorka si tady stěžuje, že my jsme když dítě, protože jsem silný kuřák. A pak ne, to mám kasetku, to já ne. A pak to by mohl říct každý. A pak, tak se klidně podívejte v televizi, že jsem byla vyměněn manžel. No tak kdo z nás půjde? Ty nebo já? No tak asi já, evidentně. Proč mi tady každý připadá podobnej, jak hlasové, tak fejsově? Clark said that he took off. No one's seen him. Tell you what. You find his stash. You bring it to me. To me, Deke. Jaký zásoby. Well, let's see what we can do for you. The bike. That your men stole. That your men parted out. Salvage, Deke. Salvage. Někdy fakticky člověk jde přes své síly, zase nějaký byš se ho tam dokope. Ne nějaká, jo, prosím vás. Slušně řečeno, český význam slova bitch. Pre jo, že se bojí zaspívat. Nevím co, vím co, tak si řekni, že říkáš bitch česky, nebo babička, krabička, pak už tam tu bitch máš tak jako tak, když si to řekla, babička, krabička, když to říkáš a nevím o tom. Jednoduchý. Jenom bez báka, nebo bez kráka. A máš to. Bez zraka. Mě se kolikrát nechce do práce, ale dokopu se tam. Mě se nikdy kolikrát nechce natáčet video, ale dokopu se tam, že ho prostě dodělám. A prostě udělám a prostě ho tam prvnu. Jo, kolika lidem připadá vtipný cíl, já takhle jsem to říkala včera, prý, prostě to tam prdnu. Nebo prostě jsem to tam prolapakala a prdnu. To si říká pak jenom jediný člověk na světě, asi jenom já. No, možná, no. No, nějak tak. Že to vždycky připadá každému hrozně vtipně, když řeknu prostě to tam prdnu. Jo, třeba těstový klonky do rohlíku, či prostě to tam prdnu, prostě jsem to tam prdla. Naprdala. Nebo takhle. U čvančáru, když se to dá použít. Říkám, když se to, když žen má ženská kozy jak vozy, tak já říkám, že když by se to dalo jako ráda do té děličky a nosit na ty klonky. A pak jo, to může říct jenom pekař prostě. Nebo že je něco jak čerstvě upečený chleba, to prostě. Nebo moje zkoumání rohlíku, že to máš zase šrus blbě, tady to zase je suchý a podá takovýhle keci okolo prostě. A pak, opět hodin později, já v krámě co si vybírám rohlíky, prej jo, to je ta deformace z praxe. A hele, vybavení k výzvě. A jejej, 33%, nevím jak bude, to už mi připadá krapet dost. Ne, vždycky, prej, to by mohlo být takových 60 klonků úplně v pohodě. Ježiši. Můžete mi to tam přesto psát. Já jdu pomalu, protože za první nevím kudy a kam. No, my se nikde nevyfláky, jo. Já vím, že jsem jednou stalo, že když jsem to dohrával do nějakého místa, tak prostě jsem vždycky někam nabourala a zabila se. Ježišmarja, neumíš to vytočit? Ježišmarja, hlavně, že umím vytočit vozej v pekárně a tady tohle. Jeee! Ježišmarja! To je jako, ty radši toho inceletéra nejde, ty si radši nevěří. Vystupuje, se sedáme. No,
Tak slízej, no. Rychle, ty vogo. Ježiš, já vím, že léčení, ale já nemůžu. Já to léčení vyřeším, ale věci. Ježiš, konec, konec, kurde. Tak dobrý. Ježišmarja. Ukládání hry motorky, to jde. Já to budu stejně ukládat až na konci. To je zase... Oni tady nenechají v klidu něco udělat. Stačí nemyslet na to, že to trvá 34 hodin. To mě to pak jakože svazuje, jako... Že to musím jakože nějak rychle dohrát, nebo co. Prostě si to v chillu užívej, buď prostě coola je to. Koukám, koukám. No. Jenom jedna věc. Což mám vlastně hledat? Omnovte napájen mobilní zdravotnické jednotky. Bingo, here it is. Ale, hello, language. It's too much. To už budeš jak Agraus s těma dlaždicema. Jeee, tak teď jsem to práskla, to se právě zjistil, kdo je ten dlaždič. Ne, že byste to, pokud jste to teda fakt nevěděl. Tak pij, mašinko, hezky. Hezky se nabumbej. Prej, no to je ono. Prej, dáme si trochu do nosu. Prej, to je nápad, ha? A tady musím běžet k motorce, jo. Což já mám najít sterilní bombe vazy. Where are you going? Come to Yiddish. I don't know, I don't know. What the crap? Goddamn right it's personal. Oh. It used to be a part of my camp. Seems they didn't like the rules. Hele, tohle to ukazuje kamar 6, takže otočka, jo. Hell, maybe they're like me, just tired of listening to your paranoid truth and bullshit. St. John L. Oh. Co to je tady za pokusy? No dobrý, teď jsem si to tady nějakým způsobem pochcela. Sakra! Ale já to chci, já to nechci nestehnout, já to chci nějak dát pryč. No hezky, fakt hezky. Fakt, když se daří, tak se daří. To jsem si to teda fakt podělala. Já jsem se tam zasekla, aby to ještě zpátky. To jsem tu teda náramně vyfailovala. Ty, má to vůbec cenu? Asi moc ne. No. Počkej, radši si to, radši neběž. Ale teď to musím dělat znova. Ježišmarja. Už mi ten blbě ještě stojí v cestě. No a za chvíli máme spíš few last seconds gone. Posledních pár sekund pryč, takže evidentně moc nic nestihneme. Já musím zase naplníme naši mašinku, necháme ji nabumbat. A já už na odčasu, takže nazdar, uvidím se zase příště.